Milí posluchači, je středa 25.1.2023 a dnes velmi krátce z důvodu posunutí předchozího pořadu, tak já bych spíše dnes na vás měla takový apel. Jistě všichni nebo většina z vás sledujete tu scénu, která se odehrává ohledně voleb na prezidenta. Jestli sledujete ty diskuze pod různými články na sociálních sítích a v televizi, speciálně v mainstreamových plátcích a na mainstreamových programech televize, tak jistě mi musíte dát za pravdu, že toto, co se děje, je něco naprosto neskutečného. Já bych si v životě nemyslela, že budu svědkem takové špinavé štvanice, bez úrovně, něčeho tak potupného, nechutného. Opravdu je mi z toho zle. Je mi zle z toho, i jak se někteří občané nechávají manipulovat, jak se nechávají postrkovat a řídit do slovní agresivity neskutečného rázu. Opravdu je to neskutečné. A nejenom neskutečné, ale nebezpečné. Nebezpečné pro každého z nás, protože zde se jedná o budoucnost nás všech. A jestliže někdo si neuvědomuje, že se situace opravdu hrotí tak nebezpečným směrem, vy, kteří máte syny, vy se nebojíte? Vy, kteří máte vnuky, vy se nebojíte? Já jsem naprosto zděšená z těch všech možných proklamací, když si poslechnu například ministryni Černochovou, která chce nějakým způsobem již zakládat seznamy použitelných jedinců pro něčí zájmy, vy se nebojíte? Mně již toto stačí k tomu, abych já osobně nepodpořila kandidáta Fialovy vlády. Kandidáta, který například by souhlasil s tím, abychom platili vysoká procenta z našich nemovitostí. A nebo i ti, kteří jsou v pronájmu, protože i ti by samozřejmě museli platit tyto daně, které by byly zohledněny ve výši pronájmu, protože to se týká všech. Já už jsem slyšela několik názorů. Nás se to netýká, my nejsme vlastníky, my nic nemáme. Ano, samozřejmě, toto je v plánu, v dlouhodobém plánu, aby nikdo nic nevlastnil. Takže toto se nemůže přece dovolit. Řekněte mi, kde dneska v hlavě státu stojí generál, kde mají vysokého vojenského činitele? O těchto vedoucích států jsme čítali v historii někde ve střední a jižní Americe, ale přece to není možné u nás. V této hluboké, nevídané ekonomické krizi potřebujeme ekonoma. My nepotřebujeme někoho, kdo rozumí pouze válce. A to jsme samozřejmě mohli slyšet i v těch diskuzích v televizi, v odpovědích. Bylo to naprosto jasné. Já jsem ale původně chtěla hlavně
apelovat na slušnost, protože ta nenávist mezi lidmi, bezhlavá nenávist, osočování a napadání je opravdu dekadence společnosti. To nejsme my. To nejste vy. To přece nemůže být úroveň civilizace 21. století, pro Boha. Nadechněme se, zastavme se a zamysleme se. Opravdu toto chceme? Já vám zde jako příklad, pouze jako příklad, pustím převzatý pořad z facebookového profilu Andreje Babiše a tím chci poukázat na tu špinavost a nehoráznou štvanici, která se děje okolo těchto voleb. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, tuto sobotu jsem oznámil, že jsem domů obdržel obálku adresovanou mé ženě, v níž byl ostrý náboj. Ve veřejném prohlášení jsem proto vyzval všechny, abychom se k sobě chovali slušně, s úctou, nevyhrožovali a nebyli agresivní. Bohužel se tato výzva minula účinkem a dnes ráno jsem si přečetl anonym, který mi včera dorazil do schránky a já vám ho přečtu. Pokud Andreji vyhrajete prezidentské volby, vezmu si flintu a vydám se na svůj poslední lov. Toho raka, co v sobě nosím, už stejně nepřemůžu. Ale pořád ještě se mohu stát pro své syny hrdinou a svým vnoučatům zajistit lepší budoucnost. Buď to prohrajete, nebo zemřete, anebo odstupte a tím si zachráníte nejen život, ale i čest. Je to jen na vás. Samozřejmě jsem vše nahlásil policii, ale aktuální situace je už opravdu daleko za hranou toho, co jsem schopný pochopit. Vyostřuje se do šílených rozměrů, lidé už vyhrožují nejen mě, ale také mému nejbližšímu okolí. Na Twitter někdo napsal, že jediný, co je špatně na tom, že Monika dostala kulku v obálce, je to, že ji nedostala mezi oči rovnou z hlavně. Za jedným mým kolegou policie včera dorazila domů, aby se ujistila, že je v pořádku, protože kvůli agresivním výhruškám na sítích o něj měla obavy. Agresivita lidí stoupá i na mítincích. Benešov, Liberec, Jablonec, kde nás téměř ušlapali, Děčín. A včera agresivita pokračovala v Brně. Právník hnutí mi dnes sdělil, že na transparentní účet chodí množství negativních komentářů a přečtu jen jeden. Škoda, že tě máma nepotratila, ty prevíte, tak si vem špagát a udělej to sám. Takže znovu prosím, zastavme tuto nenávist, agresi. Ano, jsou to důležité volby, ale není to přece důvod, aby někdo někomu vyhrožoval násilím nebo dokonce smrtí. Své podporovatele jsem vždy vyzýval, aby se chovali slušně a znovu je o to prosím. Až do voleb už nebudu mít žádnou kontaktní kampaň mezi lidmi. Dnes nepojedu na setkání s občany do Hradce Králové, kam jsem chtěl jet se svou paní. Omlouvám se svým podporovatelům, fanouškům a voličům, ale po událostech posledních dní, a viděli jsme to včera v Brně, je chci ochránit a nedávat nikomu záminku na nějaký agresivní a fyzický útok. Proti ním ani proti mé rodině. Demokracie je diskuse, jak říkal prezident Masaryk. Respektujte názory druhých. Přestaňme s tou zlobou, nenávistí
agresivitou. Zastavme to. Prezidentské volby jsou za 3 dny a v nich si každý z nás svobodně vybere svého kandidáta a život půjde dál. Děkuji za pozornost. Dnes mimořádně odpovím na 3 otázky a poprosím Vladu Vořechovského, aby to organizoval. Ne, nemění, určitě. Zítra budu na Novinkách a potom budu na Primě a na Nově. Jednu otázku, pane. 3 otázky celkem, vy máte 2. Stahujete to, co tady říkáte, i na sebe, protože vy a vaše kampaň jste do veřejného prostoru napumpovali nebývalou míru lží a nepravdy. Šíříte agresivitu svými prohlášeními na těch billboardech, jste urazil vojáky, armádu, tvrdíte, že nás zavlečou do války. Napětí ve společnosti také zvyšujete vy. Znamená tohleto vaše dnešní vystoupení, že se změníte, že ustoupíte od té agresivity, že prostě se začnete chovat konečně klidně? Já chápu vaše vyjádření jako provládního média. Není to pravda, pane redaktore. Já jsem na tom billboardu mluvil o míru. O válce mluvil tady pan Fiala, paní Černochová, mluvili rok. Mluvil o tom dokonce o možnosti napadení nějaké členské země NATO. Pan moderátor České televize, který tam vystupoval jako kandidát na prezidenta. Takže není to pravda, ty billboardy, které mluvili o tom, že nezavleču Českou republiku do války, tak byly o míru a ty billboardy byly plánované do neděle a taky skončily. Takže není to tak a neříkáte pravdu. Já bych vám doporučoval, abyste se podíval na video z Brna, kdo tady šíří tu nenávist. A určitě nejsem to já. Určitě, já jsem zveřejnil video z Brna. Tam jsme viděli agresivitu voličů pana Pavla. Zase tlačili naše fanoušky na stůl, byla tam tlačenice. A já se ptám, když naši voliči nechodí na mítinky pana Pavla, proč pan Pavel vlastně toleruje tuhle agresivitu? Takže pan Pavel určitě to video viděl, a 13.23 zveřejnil tuhle nesmyslnou výzvu. Já se ohrazuju proti tvrzení o vojácích. Já jsem byl ten, který vojáky podporoval, navštívil jsem vícero posádek, navýšil jsem rozpočet ze 42 miliard až na 85 miliard. Společně s vojáky jsme bojovali proti covidu, generál Procházka, generál Šnajdárek. A samozřejmě i nám pomáhali v rámci covidu, byli nejdůležitější, ale i hasiči. Spolu jsme řešili tornádo, řešili jsme Afganistán a v tom čase pan Pavel se vrátil 2018 z jeho pobytu na to a neudělal pro naši zemi vůbec nic. Takže já si vojáků vážím. Oni to dobře vědí, vždy jsme byli spolu, vždy jsem je podporoval, takže mě mrzí, že pan Pavel zase, místo toho, aby odsoudil to, co se děje na mítincích, tak zase jenom dává do prostoru nějaké nesmyslné výzvy. Naši voliči, naši členové neútočí, útočí členové
nebo podporovatelé pana Pavla. Možná by pan Pavel mohl vyzvat Fórum 24, to je deník TOP 09 a ODS, aby neposílali miliony lží do schránek našich občanů. Takže z naší strany není nic. Nám vyhrožují, smrtí dokonce, nás napadají na mítincích, tak nech si pan Pavel zamete před vlastním prahem. Děkuji a nashledanou. A já ještě pro úplnost dodám, že tento příspěvek publikoval Andrej Babiš včera 24.1. odpoledne. Publikoval ho na svém facebookovém profilu, jak jsem již předeslala. Takže opravdu zamysleme se. To přece není možné, aby se takové věci vůbec děly, a to komukoliv.